Tady je Čestmír Strakatý, vítejte u dalšího dílu mého podcastu, tentokrát už v novém studiu. Děkuji moc za všechnu podporu na herohero.co lomeno Čestmír. Dnes mám speciálního, legendárního hosta, tím je herec a komik Štěpán Kozub, který právě dnes, jestli se nepletu, vyprodal druhý termín své show v O2 aréně, takže oba ty termíny jsou... Vyprodané. Jaký je, tohle, jaký je tohle pocit, Štěpáne? Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Uh, je to příjemný pocit, je to, je to příjemné a zároveň je to tedy velmi eh, jako eh, takové zavazující, eh, a, ale já na to zatím ještě teď nemyslím moc, protože přece to je za měsíc a půl zhruba. Hmm. A on ten podcast vyjde a bude to už zase trošku blíž. Aha, takže... takže už je to, už už to dveřma, <laughs> jak říkáte, a eh, jako, no, už se to blíží, jsem nervózní. Co vám budu? Jako? <laughs> no já jsem viděl dnes jedno video, které jste k tomu nahrál, kde jste říkal, že nemáte napsaný nic. Samozřejmě všechno, co já takhle vydám veřejně na sítě a označuju to jako sketch, nebo to trvá asi do 6 minut, je, je vždycky je. velká nadsázka. Jo. Takže, takže, to máte napsat. Ne. <laughs> ne, mám, mám samozřejmě, <laughs> tak sice nebudu prozrazovat, jak toto, ale mám něco samozřejmě připravené, tak jasně, Jasně, že mám. A co to bude teda? Jak, jak to bude? Jak chcete, aby to bylo? Já chci, aby to byl ten nejsirovější stand-up jako v tom pravém slova smyslu. Takže to, že to je Outu Arena, tak se asi trošku jakoby nabízí, nebo může mít někdo pocit, že tam budou ohňostroje, dimostroje, že tam budou skákat lidi z klecí, jako, že tam budou mít třeba artistické číslo nebo něco, ale tomuhle všemu bych se chtěl vyhnout a fakt jenom jako Ostře po kostře, jak se říká. Takže já už jsem s tímhle stand-upem nebo s podobným formátem objel republiku po takových menších klubech. Třeba kapacitně byli jsme vlastně i v Bobby Centru v Brně, tam už je je 1500 lidí, v Ostravském Gongu taky 1500 lidí. Takže jsme takhle užili asi 11 zastávek. Takže ta auta auto arena, jak to je? 10 tisíc? 12 500 12 500 Takže já bych chtěl, aby to bylo vlastně velmi podobné, jenom ten prostor bude vyžadovat trošku jinou energii. Tak na to se musím připravit. Jenou energii od vás. Ode mě určitě. Jako jediný, kdo to může pokazit, jsem já, nikdo jiný. Tak tak to je vždycky v životě. Ale. No, no, je to. Ne, vždycky, no vždycky ale... ne, ale tady to platí teda. <laughs> K takovému tomu textíku, které show je napsáno největší hvězda nekorektního humoru současnosti. Mm -hmm. to, to jste o ne... na... no, To ale to jsem o sobě nenapsal. Já to já, napsal Já se ptám, jestli se tak vidíte. Nevidím, nevidím, nevidím. Uh -huh. Jako uh, určitě neuvažuji v intencích hvězdných, jako. Jo, to je to, tak mi to přijde takové zvláštní. Já jenom prostě dělám svoji práci a, a mě baví a chci ji dělat prostě dobře. A vaše práce je bavit lidi? Mm -hmm, myslím, že jo. Myslím, že jo. A je to práce, nebo je to, je to zábava, je to poslání, je to, co to je? Je to asi kombinace všeho, no, protože i já tím, že mě to živí, tak je to práce hmm. a neživím se ničím jiným. A zároveň já v tom cítím určitý, jako. Takové, kteří říkají, že, že to musím dělat. Až takhle. Nutkání. Nutkání, to no, je to nutkání. A když to chvilku nedělám nebo mám volno, tak jsem zjistil, že moc neumím odpočívat, že to je pro mě takové zvláštní, jako sedět doma a třeba si číst knížku. Hmm. Nebo to mám pocit, že jsem ne, jako nevyužit. Ne? Ale máte rodinu, tak jste z rodinou. Samozřejmě, samozřejmě, to je samozřejmě, samozřejmě. To je furt, to spadá pod ty aktivity, které dělám velmi rád. Hmm. Ale myslím, takový ten fakt osobní čas, kdy jsem sám ze sebou, hmm. tak to jsem nevrlí a vlastně mám potřebu něco jít buď napsat nebo udělat prostě. No. Hmm. Co se týče toho nekorektního humoru, to je ta druhá část, ne největší hezda, ale nekorektního humoru. Ano. Tak vy jste řekl, že chcete, aby to byl nejsyrovější stand-up. Ale to je něco, co je s váma už dlouho. Ano. To není jenom to jako nějaká proměna Štěpána Kozuba v nekorektního komika, Jasně. ale to jste vy. Jo, já myslím, že určitě jo. Co to pro vás znamená? No, proč je pro vás důležitá ta nekorektní část? Uh, ono to není důležité, nebo respektive není to o tom, že já bych si řekl tak a ty to bude nekorektní, protože prostě to bude nekorektní. To není takhle. Já to takhle jako mám asi úplně přirozeně v sobě. Jako když uh, přemýšlím o humoru, nebo o legraci, nebo když já se něčím bavím sám jako divák, tak mě prostě baví tyhle věci, které jsou na hraně. Já se tím bavím, protože si myslím, že mm, jako komedie musí vlastně být na hraně. Jako dělat líbivou komedii je fajn, ale to jsou ty úsměvné věci vlastně, které jako zahřívají a může to být v pohodě. Ale to není pro mě to, proč já bych se chtěl dívat na komedii, jako nebo jestli mi rozumíte. Já vám rozumím, nebo přemýšlím, jestli, jestli vnímáte někde hranu a budeme se o tom bavit, hmm. protože mě to fascinuje do jisté míry. Jestli vnímáte někde hranu nekorektnosti, a neslušnosti. Jestli vnímáte někde hranu toho, co, jak vy říkáte, je na hraně, a toho, co třeba už někdo může vnímat jako útok na někoho. Mm -hmm. Já nad tím často přemýšlím. Často se takhle vzájemně konfrontujeme s kolegy, jako jak to teda je. V divadle. No jasně, hledáme to tak společně, jako zjišťujeme postupně, že každý to máme trošku jinak, což je vlastně příjemné. I v tom divadle. Mm -hmm. Což je vlastně jako příjemné, protože tam je najednou více úhlu pohledu jako, na tu problematiku komedie. Ale já se přiznám k jedné věci. Já, já mě spíš, já jsem fascinován tou dobou, že se takhle tím zabývá vlastně. Já, já mě by v životě nenapadlo, že se já ve svém věc jako v mladiství člověk vlastně, jako dožiju toho, že budu muset někde vysvětlovat, co je to ta komedie a, kde je ta hrana a to. Mně to přijde, mě, mě, to přijde jasné, a, ale chápu, že je třeba o tom asi mluvit. No tak pro mě je ta hrana asi, víte co, když děláte komedii a sedí tam 500 lidí před vámi a vy je bavíte, tak vy ten for nějak myslíte, jako hmm. ten interpret, je, nějak ho posíláte přes tu rampu mezi ty lidi a je tam 500 hlav, a každá ta hlava má vlastní interpretaci toho vtipu. A to já už nemůžu vlastně vůbec ovlivnit. Takže jestli to někoho urazí, tak nutné je, s jakým záměrem já to dělám. Já to nedělám ze záměrem ubližovat, <laughs> to je nesmysl. Dělám to se záměrem pobavit, ale už nemůžu nikdy předejít tomu, jak si hmm. to ten člověk přeloží. Hmm. Vlastně do té svojštiny. To já už... Svojština. Svoj no, každý máme nějaký svůj jako jazyk, kterým se dorozumíváme, přes který slyšíme, chápeme. No a já to taky nějak cítím a vnímám a 500 lidí, 500 jako pocitu a dojmu. Inspiruje vás v tomhle někdo? Určitě, nevím, jestli inspiruje, ale rozhodně je to něco, nebo jsou komici, kterým přesně rozumím, proč to dělají, rozumím, jak to dělají. a Ricky Žerve? Třeba Riky žerve a Často se potkávám s tím, že třeba mi někdo říká, většinou jsou to starší lidé, kteří říkají, tohle by za nás v životě nemohlo jako nikde být a prostě já chci ty staré komiky a kde to je. To se mi taky často stává. Jo. A, a ti jsou jací, ti starší To komice. jsou pánové Menšíkové, Sovákové, Burjanové. To, to je takové to veselé, takové to, to je, jak jste říkal, líbivé. Taky. Co zahřeje. Ano, ale nutno si uvědomit, že pánové Sovákové a Menšíkové nemohli v televizi mluvit třeba vulgárně. To prostě nebylo myslitelné. Hmm. Otázka je, jak by to vypadalo, kdyby mohli. Jo, to je prostě otázka. Jak by to vypadalo? Protože třeba pan Menšík, což je pro mě legenda, vlastně hmm. svým způsobem, uh, už on, když vlastně se podíváte na nějakého starší jakoby věci, tak tam cítíte vlastně, že už on musel být tehdy na hraně tehdy, z tehdejšího úhlu pohledu, z tehdejších jako společenských pravidel, které byly nastavené jako v té společnosti. Hmm. Takže nikdo neví, jaké by to bylo, kdyby mohl vlastně se urvat My víc. Myslíte, že i menšík by byl vulgární a nebo nekorektní, tak hmm. jako vy? Já jsem slyšel od pana menšíka vtip, který tehdy musel být strašně moc. Dneska je hrozně něžný, jo, ale tehdy musel být hrozně moc v přímém přenosu. Který to je? Jak potká prcek cvrčka a Prcek říká Cvrčkovi, tak co, jak ti to dá? A cvrček říká, tak cvrkám, cvrkám, a co ty? A prcku, a Prcek říká, už mi to nějak nejde. No a tohle prostě řekl, a je to, je to že? Všichni to slyšíme, ale ten podtext, to je všem jasné. No to si musíme domyslet. No to je jasné, ne? To je přesně. a, není rozdíl v tom, že si to musíme domyslet? No tady zrovna, že potká Prcek Cvrčka, cvrkám, cvrkám, a ty? Prcám, prcám. To jako je vlastně ten význam toho fóru, ne? Jasně. jasně. že pracujeme s fantazí a že si to musíme domyslet, ale víme všichni, co myslí. No ale tohle řekl v roce 72 v silvestrovském speciálu jako v televizi. Takže eh, myslím, že už on musel tehdy trošku jako by tady tím lehce dráždit nebo brnkat na strony, které ne, úplně nebyly probrnkané ještě tehdy. Takže když já se třeba konfrontuju s tím, že Kdysi ti komici to bylo to a to, tak já mám k ním obrovskou úctu, protože díky takovým lidem já třeba dneska i trošku částečně dělám to, co dělám, protože mě inspirovali hmm. třeba v dospívání nebo v dětství. Ale třeba, když jste mluvil o tom Rickym Žervé, tak to je 60-letý člověk, hmm. který prostě jako ty stand-upy má postavené takovým způsobem, že vlastně, to já si myslím, že jsem oproti tomu úplně vlastně jako lehký odvar. Jakože to je ostřejší. No to mnohonásobně. Ten brnká na takové témata, která jako... Jako ta trans témata no, a podobně. No jasně. A tam vy nechcete jít. Ale já tam klidně půjdu, já s tím vlastně vůbec nemám problém. Ale v rámci toho, kde on žije, Žije v Británii, jako jo, tam je to podle mě, že to rezonuje ještě trošku víc, než tady u nás zatím. Jo. Tak on do toho jde prostě. Jde do toho, protože... A není to o tom, že to je stupidita nebo že je blbec. Jako. On ví moc dobře, co dělá, proč to dělá. Hmm. Je to určitá reflexe té společnosti. A já opravdu nemůžu za to, že je dneska naprosto běžné za každým druhým slovem, když jdete v tramvaji nebo někde, že si takhle povídají lidi a za každým druhým slovem slyšíte P, Q. No tak to je. V takové společnosti žijem. Jakože se mluví vulgárně, no obecně, Jasně. Na ulici. No jasně, když se buchnete kladivem do prstu, tak neřeknete, jujky, ajka, to je teda ale strašně nepříjemný stav teď. To jsem snad ani neměl udělat. Toto bolí, toto bolí. A Řeknete, kurva do prdele vole. To uděláte. To je pudová věc. Hmm. To je pudová věc. A já, já rád uh, dělám tu komedii jakoby pudově, že chci jako v těch lidech vlastně probouzet ty nejpřirozenější věci v nich. Hmm. No a ta show tedy je jaká? Takováhle. Takováhle, pudová. Hmm. Je se probouzí nejpřirozenější věc to znamená, že mluvíte o Ovšem mluvím o svém, o svém dětství, štodě. o svých traumatech, jako které z tehdejšího pohledu byly fakt jako traumatizující, ale dneska s odstupem času se na to dívám se jako s nějakým odstupem, s nějakým nadhledem. Hmm. O tom, jak jsem byl v dětství šikanován, což pro mě tehdy vůbec nebylo zábavné, ale dneska si z toho prostě utahuju, protože to je pro mě jediná možná forma toho, jak se předtím bránit. Vlastně. Hmm. Ten humor je takový štít. vlastně. Takže o tom mluvím, mluvím uh, uh, o svých prvních sexuálních zážitcích prostě a velmi otevřeně a vlastně uh, s tím puncem toho humoru. No. Takže já tam dost kůži na trh a vlastně dělám si legraci i ze sebe, protože se to jmenuje bez urážky protože byste musel urážet sám sebe. No jasně. Na druhou stranu, uh, ta traumata, o kterých mluvíte, tak to je něco, co vás taky utvářelo, ne? To, to, je možná něco, kvůli čemu teď tady sedíte. No jasně. Nebo díky čemu. Ano. A ne kvůli čemu, ale díky čemu. Určitě taky. Ale sedím tady možná taky proto, že jsem se naučil od těch traumatech jakoby přemýšlet o trošku v jiných intencích, že vlastně hmm kdybych se neustále asi litoval a prožíval a říkal, jak jsem to měl těžké, tak nevím, jestli bych byl schopen něčeho jako tvůrčího. Ale ve chvíli tu věc vezmete, ten problém, nebo aspoň v mém případě to tak funguje, když vezmete to trauma, když jsme si to tak pojmenovali, nebo ten problém, hmm. a zhodíte ho sám před sebou, vysmějete se mu, čím se vysmíváte i sobě, tak mě to neuvěřitelně mě to odlehčuje, jsem zjistil, že se dokážu vysmát sám sobě, svému egu, takže to je jakoby terapeutické. To. Určitě, taky, taky, taky. Myslím, že jo. Ty traumata jsou něco, k čemu se třeba ještě vracíte, ne humorem. Samozřejmě i já mám chvilky, kdy se vracím uh, k věcem, které prostě nebyly v životě úplně příjemné, jako třeba odchod mého otce. A já vlastně o tom mluvím všude, protože se mě na to často ptají a já bych nerad to dělal, ale, ale je to velmi zásadní milník v mém životě. Hmm. Takže ano, i mně se stávají jako situace, že prostě mi do smíchu není z těch věcí. A tohle to no. zrovna, o čem se bavíme, tak já jsem vlastně přemýšlel, vy jste zmiňoval tu šikanu, vlastně ano. bych přemýšlel, že to jsou nějaké společenské věci, ale třeba ta smrt toho otce je něco, co je pro vás trauma. Rozhodně je to něco, co mě změnilo, jako v mnoha v mnoha věcech. Rozhodně to je něco, díky čemuž jsem na spoustu věcí jako změnil úplně názor, nebo jsem o tom začal přemýšlet úplně z jiné strany, o sobě, o tom, co dělám, co je pro mě důležité, co vlastně není důležité a bylo to velmi brzo, bylo mi čerstvě 20 vlastně a, hmm. a, a byl jsem ještě neúplně utvořený jako, jako člověk. Já jsem ještě tehdy moc nevěděl, co chci dělat. Studoval jsem tu školu, už jsem vlastně končil, už jsem nastupoval do divadla a říkal jsem si, budu herec, bude mě to bavit, je to přesně to, co chci. A když umřel otec, tak jsem najednou nevěděl, jestli to je to, co chci dělat. Přišlo to úplně takhle, hmm. že jsem si nebyl jistý prostě, přišlo mi to úplně zbytečné. Nedávalo mi to smysl a vlastně tam zafungovalo to kliše, kterému jsem nikdy nevěřil když ti někdo někdy umře, víš, tak hodně věcí přehodnotíš. Říkala říkal jsem si, tyhle, to mi říkají všichni. Jako. Ale ono to tak opravdu je, protože jsem to najednou pocítil. Hmm, ono to tak asi, já taky mám nějakou zkušenost. A ono to tak opravdu je, ale ne vždycky to musí být pozitivní. Že? No jasně. Ne vždycky člověk vyjde na druhé straně poposilněn, což. Uh vám se tedy asi povedlo teď. Když se, na to takhle, když se o tom takhle bavíme, tak já nechci říct, že to vlastně k něčemu bylo, ale všechny ty věci jsou jakoby transformace. No určitě, určitě. Jako v té, prv, v té, první asi fázi, která trvala mh, asi půl roku minimálně, jsem vlastně byl rezignovaný absolutně, teda se přiznám, jakože postradal jsem smysl úplně, protože ten můj otec zrovna, my jsme měli takový jakoby dost uh, hluboký vztah spolu a a byl pro mě takovým měřítkem e, nějakých hodnot a, a motivací vlastně zároveň a najednou to tady nebylo. Ta rodina, tu rodinu to značně poznamenalo vlastně a došlo k takovému jako skoro až roztříštění vlastně. Hmm. A já jsem měl takový zvláštní pocit, že to musím zase lepit dohromady, protože e, jsem jakoby jediný, kdo po tom otci zůstal vlastně. Hlava rodiny. No najednou jsem tenhle pocit jako by měl, a myslím, že i ta společnost, ten rodinný okruh, ale i přátelé to trošku očekávali ode mě. Takže to očekávání, ale já jsem sám s tím nebyl úplně ještě smířený, jo, nebo vyrovnaný. Takže hm, jsem se tak našrouboval na sílu trošičku do toho, že to teda dám, že to hmm. jako by zvládnem, že to teda může jít všechno přes země, že můžu být filtr toho všeho, co byl můj otec. A pak jsem si uvědomil po nějaké době, co už tady tatínek nebyl, jak jak komplikovanou a složitou pozici měl, hmm. no a já jsem do té doby vůbec neví, ne, neviděl. Hmm. Člověk takhle zpětně uh, docení ty lidi, že No, absolutně. Možná, že i třeba mam, maminku vaší v tom, v tom všem. Ano. A tak dále. Je to něco, co třeba změnilo i váš vztah k ním, nebo? Určitě, určitě. Myslím, že se s nás stali daleko m, větší parťáci v něčem. Uh, taky jsou věci, které už víme, že se nemusíme jakoby vysvětlovat jsou takové jako běžné situace, o kterých jako nás ta, což je hrozné, jako by nás ta smrt vlastně nějak propojila ještě trochu jinak. Vlastně, hmm. tak jak jsme vždycky všechno chtěli vykomunikovat, o všem mluvit, tak najednou jsme zjistili, že to není třeba potřeba, protože stačí pohled a víš. No, takhle jednoduché to bylo. Hmm. Je to taková jako banální otázka vlastně. A, a je to, je to kliše, no. ale teď za sebou máte ty vyprodané dvě 2 Areny. Já vím, že my jsme se bavili o tom, že otec vás viděl, už dřív, jenom rozhovoru. Že otec vás viděl hrát v, v divadle. Ano. A že to ještě stihnul, jo, je to tak. Ano. A, jak by se na vás díval dnes? No já nevím. Já nevím. Já věřím a doufám, že by byl pišný, Protože já to, jedna z mých motivací je i tohle. Hmm. Je to takové o nějaké víře, no. O, o víře? No v, v, ně, v něho jako. něho. No jasně. Takže já věřím, že by si to užíval a že tak on byl milovník jako divadla, milovník muziky a všechno, tak já bych věřil a doufám, že on mě nikdy moc nechválil. Hmm. Takže by vás třeba pochválil. Takže by třeba k tomu někdy došlo no. Tak třeba k tomu, uh, teď nebudu, nebudu ezoterický. Jasně, jasně. <laughs> ne, nepůjdeme, ne, ne, ne. nepůjdeme, nepůjdeme tam. Uh, jak si děláte srandu z tohohle? Umím si z toho dělat srandu, už jo. Nešlo to asi hned den po pohřbu. To no se tomu přiznám. rozumím, ale teď třeba vlastně mě zajímá, jak, jak, vlastně otevřít tohle téma a sdělit ho těm 12 tisícům lidí, kteří tam budou a dělat si z toho srandu. Dokonce i toto se v tom stand objevuje, vlastně ta téma, to téma smrti. A používám tam jako prostředek vlastně uh, to, že mě umřel otec. Hmm. A dělám si tam z toho, ne se smrti, jako mého tatínka, to ne, ale obecně na téma smrt si dělám legraci že vlastně nikdo tu smrt nepřežijeme stejně tak, jako, že to nemusíme tak moc hrotit. A vlastně, že jako, um, to mám rád zrovna u toho Rikyho Žervého, ten to často používá a já jsem se s tím absolutně stotožnil, neberte se tak vážně, stejně to nepřežijete. Hmm. Což je vlastně, jako my tady někdy bojujeme, jako by snad, chápete, jak my zase jako ženeme za věcma a bojujeme tady za něco, hmm. když to mnohdy fakt jako, stačí se říct, že to stejně nepřežiju tady, jakože, jako že to. Ale pak, je, pak se člověk vrátí možná k tomu, kde vystabil chvíli po té smrti? No, je, ano, jaký to má smysl, protože hmm, hmm, hmm. To, toho na ní se je motor toho, abychom možná vůbec něco dělali, protože pak člověk opravdu může jenom mít někam na ten pervity. Na, no a no jasně, to varianta, to že? Já jsem podle mě před tímhle rozhodnutím stál teda tehdy. Tím drogovým? Nebo jen, ne, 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 Nějakým jako vzdáním? No, tím. spíš nějaké jako buď dno, nějaké teda úplně všechno vzdát jako a vykašlat se úplně na všechno, protože to mě napadlo. A nebo právě to jako přetavit v úplný opak. Vlastně protože mě by v životě nápadlo, že můj otec let, letech zemře. Jo, to bylo prostě nemyslitelné. Nemyslitelné. Takže když zemřel takhle mladý, tak hm, často se říká, nebo mě to aspoň takhle jako lidský, no vidíš, tak jak taťka dopadla, tak ty dávají pozor, nežence, tak víš, jak taťka on taky se hnal a div, jak dopadl. Hmm. To mi často někdo furt říkal, ale ve mě to vzbudilo úplně opačnou emoci, že vlastně naopak já se jako chci hnát, abych to všechno tak nějak jako to, co chci, ještě udělal, třeba udělal, protože Hmm, to by bylo 45, no? Hmm. Uh, ty další, vy jste zmínil, že v tom reflektujete traumata, množné hmm. číslo, hmm. čili to je šikana na, na škole, jste zmínil? Taky o tom mluvím, ano. To je váha, to jsou, to vlastně. jsou, ty, to jsou tyhle věci. Ano. Uh, – Když se k tomuhle vracíte, tak uh, rozumíte třeba teď víc tomu, co jste prožíval, co prožívalo lidi okolo vás? Jo, myslím, že jo. Myslím, že tomu rozumím úplně přesně. A? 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 No a to je všechno, jako nevím, nevím, jak bych to víc jako lépe popsal, jako rozumím, rozumím tomu, jak jsem se cítil a proč hmm. a vím, odkud to pramenilo a vím, co to spouštělo. Hmm. Samozřejmě dneska, když vidím, že se někde děje něco, co mi přijde jako, jako nějaké bezpráví, ale takové opravdu do očí bíjící, jako jo. Hmm. a vidím, jak to ignorujeme jako společnost mnohdy Hmm. Děláme, že to jakoby není, tak to jsou věci, které mě ve mně vzbuzují strašné emoce. Teda. A myslím, že to je, že mi to vrací někam. Hmm. Možná. A to je třeba i společenské otázky, řekněme, nebo, nebo, bavíme se o tom, když vidíte, jak někdo na někoho ušklivý na ulici, nebo se bavíme o tom, jak vidíte, jak někdo lže v televizi, nebo něco takového. No, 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 jako vlastně obecně to ve mně hodně dokážou spustit sociální sítě, teda tady tohle, mm. paradoxně, protože jednu dobu jsem úplně rezignoval na tohle, jakože se tam objevují polopravdy, pololží, že se tam překrucují věci, jako vlastně úplně, úplně jako tak... kdyby to někdo ještě potrhl rudou fixou vlastně, a říkal, dívejte, jak lžu. A, vlastně a, a, a my všichni, to je super. Totohle je pro mě úplně, nebo, nebo bu, bulvár, a tady tyhle nechutnosti, vlastně, které. Je to strašné. No? Je to pro mě něco, co úplně jak lidi nechtějí jako chápat kontext. Jak vlastně nám nepotřebujeme kontext, nepotřebujeme informace. Hmm. Jak si děláme názor na všechno a pořád a za jakoukoliv cenu. Jak, jak hodnotíme hned všechno, soudíme všechno, už víme nálepkujeme, šuplikujeme. Vlastně tohle jsou věci, které ve mě vyvolávají strašnou zlost. Hmm. A to je. Tak to asi nemůžete moc číst v sociálním sítě, No ale taky už to moc neděláte. To vlastně přemýšlím, co, jaká média v tuhle chvíli můžete číst? Žádné. Žádné. Ne, ne. Jako občas na mě něco vyskočí, no, no, no. ale nevyhledávám to prostě. Protože mi z toho úplně zle. Jako takové to, zase jí vykouklo prso. Hmm. A já to prostě mě to vůbec nezajímá. A hlavně jako, proč bych to měl číst? Jako a, a zase se rozešli. A už má jinou a naboural do toho. A to už jsme u toho bulváru. No, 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 ale to, to je všude. všude. Je to všude. Ne? To už je na Facebooku, to je na Instagramu, to je na Twitteru, to je všude. Ale lidi to zajímá. No ale pro, já nerozumím tomu, proč. Protože to je přirozené možná, to je ta přirozenost lidská. No, ne? ale já mám pocit, že zatím je takový nějaký záměr jako někoho poškodit, znemožnit, hmm. ublížit mu, zhodit hmm. ho, trefit ho nějak. Je to hmm. zákeřné, je to prostě jako by nefair boj. Takže jeme v takovém světě, který je trochu jako zákeřný a nefair. Potom je přesně, teď jste to řekl přesně, potom je paradox, že já někdy řeknu z for, a někdo dělá, no tak, ale snad, v takovéhle společnosti nežijeme, ne, že takhle budeme mluvit. No ne naopak, hmm. přesně v takové společnosti žijem. Takže je to jenom zrcadlo. Hmm. A co s tím? Vysmívat se tomu, dokud jsme tady. Nic více podobně s tím dělat nedá. Jako nedá, to je tak Humor za Humor funguje. Jo, jo, to je velká obrana, to je velký doktor. Ale vlastně jako, je to tak hluboké, ten problém, je tak zakořeněný v nás, že to je nezměnitelné z mého pohledu. To se nedá. To bychom museli. Tu nátoru, to... Je... No, myslím, po... že bychom museli jako, jako geneticky vychcípat. Ne, fakt. Hmm. Jako to je strašné. A narodit se tady úplně nový druh lidí, jako čistých. Hmm. Tady by špinál... možná ale pak došli k tomu samému. možná je to koloběh. No. Kdo, kdo ví, co o sobě říkají opice na, na stromech někde? Je to někde v nás. ta opice, hele. No, já myslím, že to tam je. Takže jediné, nebo co aspoň já jsem zjistil, že jediné, jak s tím ležít, abych se ráno vzbudil a měl motivací něco dělat. Hmm. v tomhle, jak jsme řekli, v tomhle divném světě, hmm. je to prostě se tomu vysmívat. Hmm. Vaší dceři je teď uh, rok... Ne, ne, dva roky dva a tři roky, měsíce. Dva roky a tři měsíce, omlouvám se. Jo, půjde. <laughs> to, že se vám narodila a to, že už teď pomalu jakoby ne, dospívá, ale začíná tyhle ty věci možná vnímat, trochu, malinko, no. tak jak, jak, jak tohle to vás mění? No tak uh, myslíte teď co vnímat, jako jak vnímá? Myslím, myslím, že děti možná, ne, ne, ne ve, dvou, ve dvou a něco letech, ale třeba za pár let, ano. bude bude vystavená v tomu všemu, bude vystavená médií, hmm. nevím, hmm. jestli třeba někdy dovolíte, aby užívala tablet, telefon, a ta, to už občas malé děti hmm. mývají, růz, různí rodiče mají různé myslím. přístupy, tak uh, jak. Je, jak se vlastně díváte na to, že ona bude vyrůstat v tomto světě? No tak v první řadě je asi nutné říct, že ona bude vyrůstat jenom v tom, co my jako k ní připustíme. Hmm. to je prostě, já, jsem, já mám takový uh, zvláštní ochranářský put vůči svojí dceři, teda jako velký, uh, čili já ji ani nikde vlastně na sociálních sítích ne, neukazuju, nechci prostě, dokud se nemůže rozhodnout, tak vůbec nechci někde jako ji ukazovat, nechci vůbec uh, jako jí do toho tahat nějak moc. Samozřejmě to taky asi není úplně dobré, vlastně jí od toho takhle někdo hmm. do zlaté klece zavřít a říct, víš, to všechno venku se vlastně jako neděje, to taky ne, ale dokud tady budu a budu dýchat, tak jako já budu dělat všechno pro to, aby takovéhle svině, které prostě píšou takové hnusy někde, aby se s mojí dcerou vůbec nekonfrontovali. No ty svině v úzovkách asi zajímá i ona. Zajímá je váš zajímá vaše žena, ano, zajímá je, vlastně. jak, jak, žijete. Ale je, jak jste jestli... to můj život. Hmm. A já, když nebudu chtít, tak prostě tam nikoho nepustím takhle. Protože já bych s tím jako neměl problém, ale zase se vracíme k tomu, když vidím, co vidím, hmm. tak to prostě je pro mě úplně nemyslitelné. Já jsem, rozumíte, já jsem herec a nějak jako se živím a živím se něčím, co mě strašně jakoby naplňuje. Baví mě to a je to něco, co nedělám z nějakého kalkulu jako. Je to prostě něco, co mě fakt baví. A nevím, proč bych měl, jenom protože dělám něco, co mě baví, hmm. Jako být vystavován takovéhle špíně, třeba jo. A to já jsem ještě jeden z těch, který, kterého si moc do úst neberou, jo. No, protože toho moc nemají. No tak, správně. A, ale zároveň přece popularita je součást vaší, vašeho úspěchu. Je. To, to, že lidi zajímáte, to, že tohle všechno se děje, to, že vyprodají se ty outdoor arény to spolu trochu souvisí. Jasně je, jasně, je, vidět, že třeba to jde dělat bez toho bulváru, jo. ale zároveň vy přece musíte být těm lidem na očích. Jo, to asi jo, to asi jo, to asi jo. Ale tak já si považuji za docela slušného člověka, jo. takže vlastně jako... To jsem nechtěl. Ne, já, vím, já ale jsem že... to naznačovat nic jiného. musíte. Ale víte, já jsem nedávno viděl nějaký právě článek, jako teď nevím, kdo to byl, byl to nějaký kolega herec, tuším, že to byl Ondřej Vetchý zrovna, že byl hmm. někde, někde byl se svou dcerou, hmm. která už je dospěla. Hmm. A někdo ho vyfotil a napsal, že má Milenku ale to byla jeho dcera. Uh -huh. A chápete, jak je to úplně mimo? Jak je to ale úplně mimo. A tyhle lidi tohle udělají, a oni, se, oni by se měli omluvit, ne? Uh -huh. ne jako měli by se omluvit, že to je lež. Uh -huh. To je lež, ale oni vám na to řeknou, my lžeme, všichni to ví a kupují to. Uh -huh. No to je pravda. Tak to je smíření za všechny prachy teda. <laughs> Takže jako to vůbec nemůžu tohle připustit, že je správně. A když, nebo... a když říkáte, že, že, se, že se považujete za slušného člověka, no tak slušný člověk se mu, má proti tomuhle tomu jakoby vymezit. Myslím, že jo. Nebo to má jakoby odmítat. No já jako jo, myslím, že jo. Nebo když už dělám nějaký rozhovor do nějakých takových těch pofiderních, jako třeba v rámci, že musím kvůli nějakému filmu, hmm. protože to je většinou jako povinnost, hmm. tak jako je záměrně zavádím úplně. No dělám si z nich legraci zase. Hmm. Legraci. Prostě. Záměrně. No, tak třeba dělám takové to štěpané, tak jako vy teď je hodně točíte, hodně pracujete. Jak si vybíráte, to říkám, vždycky mu záleží na honoráři. Nic víc není důležité, jenom to, kolik to mi dají. Takže fakt vy takhle, ano, já to dělám takhle. A pak tam je ten titulek. No, já se tím penězích. bavím, a já se tím bavím, protože vím, že jsem to vytvořil jako, hmm. jo, záměrně. Ale když pak řeknu nějaký fork, který je třeba trošku na hraně, co se stalo, a vyjde článek, že jsem popřel holokaust, tak to už mi přijde takové jako, to už chce velkou odvahu tohle napsat. Jako od nich? No jasně. A nebo od vás to říct? ten vtip existuje 70 let. Hmm. Já jsem ho nevymyslel. Já jsem ho interpretoval. Tak. A to je taky taková zajímavá věc, že často si myslí, že já se snad stotožňuji s těmi věcmi. Že se stotožňuji s tím. O čem fóru. se teď konkrétně bavíme? No, o vtipu, který tady nechci říkat, aby to se neopakovalo. Já se nechci zaciklit v něčem, jo? ale já ho řeknu v <laughs> Ale je to prostě židovský for, mm -hmm. kterých je miliony. Miliony těch fórů. A ten for existuje a žije si svým životem už desítky let. Hmm. Já jsem ho řekl. Řekl jsem ho někde veřejně. Jo? A vznikl článek, že jsem popřel tím fórem holokaust. Že jsem přestřelil že to už je moc a že už to není vtipné. Je to zvláštní, že se smálo deset tisíc lidí, když jsem to řekl. V tom případě 10 tisíc lidí plus kozub popřeli holokaust. Protože oni se smáli. Hmm. Smích je souhlas. Smích je, no jasně, to je ano, rozumíme si. To je napojení. Hmm. A, ale ty lidi vůbec nenapadne, že já se s tím formem nestotožňuju, já, já to často na těch svých stand-upech dělám. Říkám, přátelé, všechno, co tady řeknu, neznamená, že si taky myslím. Hmm. Jo, to je jako nutné vědět. Když vememe Honzu dětka, když vymeme vás teď, ano. a když vememe vás ještě v nějakém jiném rozhovoru, tak jestli to nejsou tři role. Ne a, je... Štěpán Kozub, ten reálný, je někde prostě v pozadí a takhle se tomu jako všemu směje. Ne, to vůbec ne, to už tady, to je, hodně kazmovský přesah, už tohle, ne, tohle myslím, to bylo, že by neho... to, bylo by to vlastně jako... Super, ale tak teď řeknu do kamery, ne, nejsem reinkarnace Andyho Kaufmana. Já si nemůžu ujít na tomhle, že mi někdo dal cenu, no tak je to hezké, děkuju, ale já musím mít furt stejně dál, jako to nemá, to nic není. Máte taky nějakou cenu určitě, ne? No. A máte pocit, že vás to někam vystřelilo, jako, nebo? Tak vytřel mi to sem zimně. No to vidíte. Ne? A v ceně tady v foodově, káble všude Káble tady jsou, no. A ty jste usnul teď, nebo pane zvukař? Ne, promiňte, už vás nudíme, takže... <těk> ne, se směje. Takže jsem přijel, tady přijela hvězda, legenda, on vole, tak to je něco neuvěřitelného.